Do tanku nastoupit! Vidíme, že nenápadně křoví bolší, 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 skrývá nejpodelnější zbraně naší velmi nabíjet kanon! Nabíjte! Jsou tam pěší terče! Spodní! Radista! Balbalit! Mám si tam pro tebe dojít! Vidím je, vidím! Nechceš! Je tam jeden tank, jdu po ně! Pálím! Vyhoď to! Nabíjet! Poní celec! Co to je tam? Havara! Šel to vedle! Pálím! Vyhoď to! Nabíjet! Spodní střelec! Co ten tank? Šel to vedle! Palím! Vyhoď to! Střelec! Rozřízení do tanku! Dílce od orientačního bodu jedna vlevo je pěchota, nekrytě ležící. Oba dva střelci! Nabíjet! Jak jste na tom s municí? Máš tam ještě pěchotu, střelec, vlevo od tanku! Vidím! Je tam ještě někdo veliteli? Tak, ještě jeden u lesa! Hoď mi tam ještě jednu! Aby to! Vidím tank! Sakra, kde je? Pálím! Hotovo! Palbu zastav! Náboj skrý!